Ty vole. A musím oživit psa. Šutry po cestě, ten největší cancer. Musím jdu pojádat tady na... Co to je? Co to bylo? Hoši, co to bylo? Viděli jste to? To byl legendární medvěd, nebo ne, to byl legendární buvo... Buvo, já nevím, co to bylo. Bylo to něco legendárního, to bylo legendární zvíře prostě. Čumte na to! What the f? Máte i panděro, Rudy. Jaha, oni jdou kritikály do toho. Ty pičo. Ok. Ty bizon legendární. To není medvěd, to je legendární bizon. Já jsem si přepnul na přerušitelnou dávku, nevím jak, jo. Ty vole, toho nemám šanci ujebat. Timbre, pojď mě zdvíhnout. To nemám šanci umlátit. Už se blíží. Já tady jsem normálně totálně vojebávaný legendárním bizonem. A Timber mě musí furt zdvíhávat. Já jsem kokot. Ty jsou ještě mě sere, že to jsou ty frajeři a oni ty vole ne, že by stříleli toho bizona. Zdravíčko, mistře, dokázal byste zatím říci, jestli tato hra stojí za na naše peněze. Agrof. Jako já bych řekl, že jestli miluješ Far Cry, tak není co řešit, no. Ale není tady prostě mimo ty levely a větší jako důraz na kraftění a ty expedice, tak tady není nic novýho. Tak jak to vypadá? Půlka životu? To byla ani ne. To je píčovina. Jak mě teďko sejmu. Prosím, já ho dám. Uši. Legendární bizon. Co to bude tolik součástek? Radši pětku nebo New Dawn? Zahraj si pětku, tak New Dawn na něj navazuje, že jo? New Dawn navazuje na pětku. Takže si zahraj si určitě pětku, protože ta tě vyjde na 15 euro teďko. To pak uvidíš. Na YouTube už jsou videa s průchodem metra, jsou no. Musíš si dát bacha. Na spoilery.
Víc lehký munice, to bych potřeboval. A čtvrtou ještě zbraň. Mě vojebávali krocan, to je pravda no. Pane Hans Karl Mayer, díky za tu 50. A nevím, jako recenze to má zatím v pohodě, 7 z 10, no jako není to žádná sláva. Ale Metro taky se čekalo asi, že bude mít možná víc, no. Víš co, mě ten Far Cry koncept, nebo ten Far Cry styl, podle kterého jsou udělaný všechny ty hry od Ubisoftu, kromě dvojky, prostě od té trojky dál, tak mě to furt baví. Tadyhle ty změny jsou jako prostě dostatečný na to, aby to mělo jinačí feel trochu. Ale nevím, jestli to je úplně dobrá věc nebo špatná, ty čísla se mi moc nezamlouvají. Má být ta zbraň, tyjo, by mě zajímalo, co to teda má být za zbraň, ta její. Se na to jdu podívat. Mě to zajímalo, co to může být za zbraň, když ona je slepá. V pětce to byla to, v pětce měla sniperku a teď je slepá. Mě zajímalo, co to je. Tak schválně. No jasně, pilomet, jak jinak. Ty disky mají smajlík a to je hezký. Zabezpečte depo, ok. Pohoda. Jo, aha, ono to řeže i ty parchanty, co mají shieldy. To se může hodit, protože ty jsou fakt otravný. Soundtrack to má dobrý, no, to New Dawn. Tam jako furt hraje nějaká hudba. U kempů, u misí, v rádiu. Ta hudba je šílená, ale sedne k tomu hodně dobře. To je pravda. What the fuck? Skunkové. Moje skunci na mě zaútočili smradem. Jsou jedny materiály. Oh. Nebo nevkleci, jak to je dobrý. Jsou ty další tyhle zásoby. Ježiš, to byl civoš. To je nahoře, to má být. Není. Či
bych tohle doskočil. Yeah. Jo, tady to je. Ty vole, do těch skrýší se dostat, to je snad takový porod, jako dělat ty věže, ty vole, ve trojce a ve čtyřce. Ještě někde musí být poslední materiály. Támhle. Gracie, ty vole, skvělá, ale nebo aspoň v 5 byla super, tady nevím, jak moc dobrá bude, když už nemá sniperku. Figure you'll get more use out of it than I will. And those supplies you collected, that stuff belonged to the people. Invest it back into the community. The folks in Prosperity will make the best use out of whatever you can give them. Me included. You heard right. I'm headed to Prosperity for good. You and your friends ever need training, you come see me. Take care of yourself. Okay. Dobře, už máme dva specialisty, to znamená, že můžeme dost možná Prosperity hodit na druhý level. Spodívám. Prosperity. To mi dokonce příběhá mise u Tomase Rootha. Pochybuji, že se někdy uvidíme. Chápete to, čere, protože je slepá. Hilarious. Zbývající vylepšení vybavenosti. Aha, takže ještě jeden level vybavenosti. Kolik potřebujeme na garáž? 100 líhů? Tak proč ne? Je tu zmínka, že Grace oslepla, protože se podívala do výbuchu atomovky a proto je slepá. To dává smysl. Je tu mapa vůbec stejného tvaru jako ve Far Cry 5? No, jako jo, tohle je John Seed oblast, že jo? Tadyhle je statek Johna Seeda. Tadyhle dole ty bažiny, tak to byla ta ženština a na severu je Joseph. Ten bunkr je nějaký rozkvetlej, koukám, a tady je ty sračky, ty vole, hromada. Ty by to mělo jít dát na level 2 Prosperity. Fakt tam jsou proskoumáčky, kdy vypadneš úplně pryč z té mapy. Jsou z Veyronu, už jsem jednu dělal, se můžu podívat, jestli poje druhá. Level 2, ty vole, už to máme skoro dohraný, či ne? Hey, someone over. We're just getting started. Get it while it's hot. Stuff that smells this good won't last long. I will take that as a compliment. Mom thought it'd be a good idea to have a little dinner for everyone to boost the morale. I'd say it's working. We all need a little downtime. Except for her. She's got no quit. Don't expect that to change. Can't remember the last time I hosted this many people. Might have been when I told the whole town I was pregnant with you. Mom. They're all so happy for your dad and I. It's not perfect, and there's still work to do, but it sure is nice to have something to be happy about again. I'll drink to that. We wouldn't have any of this if it weren't for you. Now come on, go grab a drink. It's long overdue. Ty vole, to je kejkou na party, dám si vole biftek, dám si pořádně vychlazenýho lahváče.
který byl v lednici. Monka Omega, če? Já jsem tím aktivoval hlavní misi, ty vole. Já jsem tím upgradem aktivoval hlavní misi. Put those down. I don't want to scare the kids. Carmina! Everything's gonna be okay. I'm sorry, I just don't like it when people lie to little kids. Why are you doing this? Because of your hero here. Until you showed up, everything was running smoothly, but you... You've become a fucking problem. Taking from us, throwing everything out of balance. I think we should just kill him. No. Hold on! We don't want any martyrs here. What we want is to make sure everyone understands that your help is a curse. Every person you help, every child you inspire, every settlement you build, we will take from you. And when you've got nothing, we'll come for you. Don't drop it. The only currency in this world is power. You... You made us look weak. That ends now! We're gonna take everything that you hold dear. Starting with your home. And if we can't take it, we'll break it. Don't be here when we come back. Come here, come here. Oh my god. Oh my god. Come on. It's okay. Now it's okay. It's okay. Let's go inside. Let's go. Tam dá dítěti granát vodištěný, ty vole. No, no, to jsou ty mateřský půdy, ty vole. Ok, hezký. Trůn na korbě pick-upu, ty vole, to je ono. Tady les s tím cápkem můžeš na ty expedice. We got those fuckers. Okay, back to normal. One thing about the highwaymen. Once they're exposed, they always come back stronger. I've seen it. So, if you ever want to rob a stronghold again, we can. But they'll do everything in their power to make it harder for us. Or there's a new stronghold we can go to. Jexa. Highwaymen are controlling the only bridge that's still standing over the canyons to the southwest. They wait for people to cross the bridge and then BAM! They do an ambush and take all the stuff. In French, we call that se faire fourrer. They're real greaseball shit. So you wanna know the plan? There's no fucking plan, okay? We take from them like they take from the others and that's it. Merci, bonsoir, Asti. So you tell me. We go back to the warship, or you, me, la grosse patate, we go to Navajo Bridge. Laquelle tu veux? Navajo Bridge. Okay. Tohle je ta loď, furt. Obtížnost 2. Aha, takže ty můžeš dokonce jít i na tu na úplně tu samou expedici znova. Ale je na vyšší obtížnost. Takže nejenom outposty, ale i expedice můžeš dělat znova. No, a koukaj, tady jsi v Kolorádu. Takže fakt jakoby letíš úplně mimo. Okay. Když bychom to mohli vylepšit na trojku, akorát potřebujeme 500 líhů, ty vole, tady dost, no. MP40. Tenhle samopal si podle všeho prošel třemi světovými válkami. Ty zbraně mají většinou popisky, úplně to má, mají většinou popisky, velice humorný. Tenhle samopal je divoký a nespoutaný, stejně jako všechno ostatní v dnešní době. V matně černé, já tyhle věci patlám na všechno. Na tuhle zbraň můžete pohlížet jako na kladivou na mezi zbraněmi.
Spolehlivý samopal s tlumičem, stačí brát cíl, stisknout spoušť. Tyhle, co mají za popisky u tady. Těžko najít něco punk rockovějšího. Wow. Taková modrá celta může posloužit jako parádní izolátor hluku. Celta, vole. Timber tady čeká, vole. Gap, over here. No nic, Oši. Jdeme spát. Musím stáhnout ještě ty ovladače. Musím smazat tadyhle ten save, ty vole, protože potřebuji pokračovat na YouTube a ta hra má jenom jeden save slot. Takže až budeme pokračovat na streamu, tak budu mít koupený druhý, ty vole, druhý. Far Cry. Far Cry, bez prdele. Protože to jinak nejde. Což mě pěkně jebe, ale co se dá dělat, no. Jeden save slot to má, no. No nic, Zoši. A díky za dnešní stream, doufám, že jste si užili Far Cry, doufám, že jste si užili trošku Apex Legends. Děkuju za všechny suby, resuby, donaty a refundy samozřejmě. A uvidíme se čere dneska večer, kdy je čtvrtek, takže nevím, co budeme dělat. Protože nemůžeme hrát Far Cry a nemůžeme ještě hrát ani Metro, takže... Mohli bychom zkusit ten Hong Kong Massacre. Mohli bychom zkusit ten Hong Kong Massacre konečně. To by bylo docela nice asi. Plus třeba Devil May Cry dohrát, ať to máme. Každopádně se mějte. A... No. Mějte se, Hoši. Mějte se a večer se uvidíme opět. A na YouTube bude nějaký další Far Cry.